Tady je jedna pipínka. Tady je druhá pipínka. A tady je třetí. Prvního jsem viděla, jak vylít. Dělal propak tam, A tady mají svoje bydýlka. Musela jsem tu střížku dát nahoru, protože on se pak dostal na to kluzky. A maminka je sem chodí krmit. Tak pak, když slez dolů, tak jsem toto pak seděl jakou dobu tamhle v rohu na flotě. A takhle tu máme každý rok. Budu na primě!